Oh yeah. Yeah. Já nechtěl bych být ten nejhorší. Je karvejňáci přede mnou. Tu hru musím zvládnout sám. A gaming je věc má. Celou Nikolasparu prohledám. Půjdu dál a dál a dál. Chci fanboyům rozumět a jejich šarm poznám. Nikolaspara, parta fanboyů. Můj záměr nic nezmění. Oh, ty louňáku nej, svět se zdá někdy karvinský. Nikolaspara tě zachrání. A když žiješ v nebezpečí, zavoláš jí a přijde Nikolaspara. Papara, papara, pam, papa, papa. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás dneska u hry Nikolasparu. Pokud tu hru neznáte, dovolte mi, abych vám ji krátce představil. Nikolasparu je ze žánru takzvané vizuální novely, odehrávající se v Ústeckém kraji, a budeme následovat osudy Waltera Whitea, který se bude chtít začít proniknout do trhu České republiky se svým produktem, což samozřejmě med. Velmi hojně označovaný. A budeme následovat 4 hlavní postavy a mnoho dalších vedlejších postav. Nejhlavnější postavy samozřejmě máme rovnou tady. Máme tady samozřejmě Nikolase, po kterém je hra pojmenovaná, je to fanboy. Je to vlastně hlavní postava celé tadyto hry. Tady máme feťáka, požralce a samozřejmě prodejce zbraní a Walterův Whiteův bílý karavan, kde bude prodávat svůj metík a vařit. Než ještě se samozřejmě vrhneme do hry, tak se podíváme do nastavení. Zde si můžeme nastavit radši mámu. Nastavil bych někomu jinému mámu, ale to je jedno. Potom tady máme samozřejmě easter egg, což je vlastně ta Nikolasova máma. A pokud si chcete samozřejmě užít zábavu, tak si klikněte na Super Secret Settings, já na to klikat nebudu, protože to scam. A neváhejme a rovnou se vrhněme do hry Nikolasparu. Co víte o České republice? Česká republika. Věděl jste, že tam je největší poptávka poperníků v Evropě? 5% z jejich 10 milionů obyvatel, což je zhruba populace jihozápadu od západu Texasu po Phoenix, bere perník. Váš trh je tady, ale prodej do zámoří by mohl až zdvojnásobit váš nynější zisk. A mám ověřeno, že průměrná čistota je jen kolem 60%. Něco, jako je váš produkt, nikdy nezažili. Policie! Toho kurva! Koukej, spíš se nebo tu kameru rozšíjel. Tak a jsme rovnou ve hře. A samozřejmě už tady máme dialogy a ty bych měl začít dabovat, takže... Nebylo to jednoduché, ale konečně jsem tu. Tohle vypadá město s nejvyšší mírou kriminality a užívání drog v České republice. Lidie, plánovala jsem posílat náš uvařený med. Možná už tady někde je. Byla by škoda přestat s vařením. Tady bude jednoduché najít zákazníky. Akorát nevím, koho sehnat, aby prodával za mě. Možná si najdu Jesseho 2. Alespoň jsem se vrátil ke svým kořenům a koupil si další karavan, kde můžu vařit. Další problém, sám vařit nemůžu. Zatím nebudu řešit, půjdu si rozbalit věci. Něco se hejbe v krabici. Co to je? Co si sakra zač? Já jsem ten, kdo neklepe. Kde jsi se tu vzal?
Proč si v mojí krabici v mém autě? Udělal jsem Nekopara referenci, to s tou krabicí. To můžeš se jen tak objevit v soukromém majetku? Kdo tě po mně poslal? Nejsem nikdo proti vám, chci vám pomoct. No počkat. Odkud sakra víš, kdo jsem? Já toho vím moc. Já toho vím hodně Pičo, skurvený, jaký zmrt to napsal, že to sere! Já vím hodně věcí, bohužel někdy až moc. Od dneška budeme spolu vařit krystalický med. Takže ty chceš, aby jsme byli partneři? Chápu to dobře? V tomhle drsném městě sami nepřežijete. Věřte mi, vaše příjmení je bílý, takže tu budete mít velké problémy. Nejsi teda od DEA? Nebo v utajení? V utajení možná, ale ne od žádných federálů. Policie o mně nic neví a nikdy nebude. Co když tvoji pomoc nechci? Tak jste odkázán na smrt. Před chvílí jsem říkal, že nemáte dílera. A jelikož nemáte zkušenosti s šeskem ani dílováním, tak vám pomůžu s vařením a prodáváním. Proč mi chceš tak pomoct? Co z toho budeš mít? Vidím velký potenciál ve vašem produktu. Vybral jste si správné město. Tady fetky neznají čistotu vašeho krystalu. Jenom asi kolem 60% čistoty. Já bych řekl, že společně dokážeme udělat 100%. Kde bereš víru, že uděláme 100% perník? Víš vůbec jak vařit? Zkoušel jsem dřív se 3, akorát nebyli na stejném levelu jako já. Jeden z nich je alkoholik a kuřák a 2 kompletní idioti. Co mají znamenat vůbec ty uši na hlavě? Toto je ústí nad labem, zde je možné vše. A k tomu bych dodal, že to je pravda. Prokaž mi, že umíš opravdu vařit. Jak uděláme med, když nemáme efedrin a pseudofedrin? Vy to děláte redukční aminací fenacylitonu methalaminem. A jestli redukcí není... Pičo, jaký zvrt to napsal, já to číst nechci. A jestli redukce není stereospecifická, jak můžeme vyrobit antispecifický čistý produkt? Však stereospecifičnost neovlivňuje anatiospecifičnost. Nečekal jsem, že budeš vědět. Asi ti můžu věřit. Naštěstí jsem si vzal náhlední obrek na vaření. A máme tady, tak jsme měli první dialog, už jsme se trošku tady dostali do toho, o čem tahle hra bude. Vlastně teď máme naši hlavní postavu, jednu z hlavních postav, Nikolas bude pomáhat panu Bílému, uvidíme jak se to vyvine dál. Šlo ti to skvěle, Nikolasi, ale jak poznáme, jak moc je to čistý? Nebojte se, znám na to specialistu. Zítra se za ním můžeme vydat. Dneska to stačilo. Hele, neznáš místo, kam bych mohl schovat karavan na noc? Hádám, že půjdete přespat do nějakého hotelu, když máte peníze z minulých vaření. To takhle, kdyby si ho pohlídal ty? Tak jo, karavan můžete nechat tady a jít se vyspat do hotelu. Klíčky si nechám u sebe, jestli to zítra něco nebude, je konec. Nemějte obavy. Procházíme temnými ulicemi. Ústí. Nejsem si furt jistý, jestli mu mám věřit. Z ničeho nic se objeví a chce se mnou vařit. Hele, kámo, nemáš pár korun na půjčení? Jako bych to nečekal. Světovaní žebráci. Hej, to říkám na tebe. Prosím tě, dej mi pár korun, jen trošku. A co bys si s nima dělal? Koupíš si za to jen drogy. Za moje peníze. Tak běžte do prdele! Auto tu furt stojí. To je částečná výhra. Snad tam furt je. Dobré ráno, pane Bílý. Jste připraven vydělávat pořádné prachy? Máš připravenou naši várku? Jo, můžeme jít prodávat. Jak daleko je ten kupující? Je z jiného města? Naštěstí bydlí kousek odtud, takže můžeme to vzít pěšky. Jedl jsi vůbec něco? Snad si přes noc neodcházel, ne? Ne, byl jsem tady. Dal jsem si kaprisone. Tak můžeme jít. Jsme na náměstí Ústí. Taky bych doporučil si sebou nebrat moc peněz, najednou. Tohle město je proslavený kriminalitou, proto je to perfektní pro dílování. A myslíš, že nás někdo okradne takhle ve dne? Tady se krade non-stop, ale se mnou se nemusíte bát. Stačí se vyhejbat očím kontaktu a uším uličkám. Tak jak dlouho tu žiješ?
Už ani nespomínám, kdy jsem tu nežil. Proto dobře znám, jak tu přežít. Stejně jako lidi, co tu žijou. Všichni to jsou stejný trosky. Prostě když neovládnete chaos, co tu je, tak on převládne vás, stanete si další troskou. Proto vám chci pomoct přežít a vařit. Jak jsi vůbec věděl, kde mě najít? A jak víš, že vařím? Jednoduše, ze zpráv. Řekli tam o vás všechno. Napadlo mě, kde byste se schoval. Tohle město je Zlatý důl. A pro moje štěstí jsem našel váš karaván. Máte ponětí, kolik lidí se dá ovládnout s kvalitním metem? Pak můžete mít tohle město pod palcem. No hele, už jsme tady. Nazdar cedníku, neuvěříš, co pro tebe mám. Ty vole, čau Nikolasi. Co pro mě máš teď? Mám pro tebe nejlepší metamfetamin, co kdy Česko potkalo. No počkat chvíli, ten hlas poznávám. Nikolasi, tenhle feťák mě chtěl včera okrást. Co cedníku? Co jsi dělal včera večer? No to víš, byl jsem střízlivej. Ani piču, takže jsi byl ožralej nebo zdrogovaný. Ne, to není pravda. Možná. Jsi chtěl někoho okrást? No, moc si to nepamatuju ze včerejška. Případ vyřešen. Cedník je prostě alkoholik a žebrák. Tohle je ten tvůj specialista? Je to jenom feťák. No právě, cedníku, dej si trochu, máš vzorek zdarma. Co to má být? Proč je to modrý? Šmoulová příchuť, jen si dej do nosu. A cedník teď zažije něco, co nikdy v životě neochutnal. Můj kufr je super, můj kufr je super. Mám super kufr, mám super kufr, mám super kufr. Mám super kufr, chodím si na ryby, nosím něm šustr. Mám super kufr, mám super kufr. Mám super kufr. No ty vole, po tomhle už nemůžu normální met ani vidět. To je tak moc čistý? Kolik procent? Normálně tak o 30 víc, než normální, co tu bejvá. Já ti říkám, tohle je klíč k bohatství. Máme zatím jednu várku. 1 milion za půl kila. Když to tu rozprodáš, tak lidi nebudou chtít jinak. Pokud to projde, tak chci další várku. Akorát bych potřeboval trochu pomoc. Pokud víš, ten všechen med se sám neprodá. Já to sám nezvládnu. Doslova, co ty tvoji díleři? Momentálně moji kamarádi mají kocovinu. Takže jestli bychom si to dealování rozdělili. Takže ty jsi je včera přechlastal, co? Tak ty prodávej tady v Ústí a já znám pár zájemců. No tak dobře. Čím víc lidí, tím větší zájem od všech. Dobrá, tak za týden se tu teda sejdeme. Teď mě napadlo, proč po vás chtěl peníze, když jich má dost, aby nám platil za med? To je už jedno, on toho nadělá, když je svetlej. Jaký je tvůj plán teď? Zahrajem si na Ježíška, akorát že pro narkomany. Kam se vydáme prodávat? Kouzelný les, vneseme tam trochu magie. No jsme tu, už o nás ví. Kdo a kde? To prodáš stromu nebo co? Dobrý nápad, ale teď ne. Řekl bych, že o nás ví všechno a vidí všechno. Zdravím, čaroděj, dobroděj. Už asi víš, proč tu jsme. Nesete mi něco lahodného. Jsi odhodlaný přejít z šišek na něco lepšího? Takovéhle drogy jsou v mé familii už generace. Jasný, ale tohle je exkluzivní, jinde nenajdeš. Můžeme o tom říct tvému bratrovi. Ale nejdřív koukej. To je med dělaný jiným způsobem? Přesně tak. Ale kolik za to? 2 litry za gram. Fajn, zkusit bych to mohl. Tak tady máš. Když už jsme tu, kde je osmoděj?
Pár metrů na východozápad, pak na severojih. OK, dík. Kdybys chtěl víc, tak mi řekni ve snu nebo něco. Tady je ten druhej. Zdravím, čaroději osmoději. Jak se ti dělá LSD? Jo, celkem to jde. Chceš nějaký? Celkem naopak, mám pro tebe nabídku. 2 litry za gram tohohle krystalicky čistýho metu. Bral to i do prodej, tobě se to určitě padne do nosu. Dávej to sem. Vzorek zdarma, ne? Pro tentokrát, protože vím, jaký jsi degustátor. Daja, někde se s tom vaření zlepšil. Ne já sám, pan Bílý mi pomohl, tohle je on. Těší mě, pane vařiči. Budu ochotnej si koupit ve větším. Dneska jsme uvařili celkem dost. Můžeme nabídnout půl kila, jestli máš zájem. Kolik za to? Není to kolem melounu? To můžu obětovat. Platí. Půl kila máme u sebe. Kde jsi vůbec tolik vzal? Zkus hádat, proč po mojí rodině šla FBI i uganská mafie. Jo, to máš asi pravdu. Hlavně, že to máš. Jenom takovej problém. Já si nechal poslat prachy poštou. A ty prachy zůstaly v Polsku. Proč sakra v Polsku? Česká pošta nejspíš neví, kde je kouzelný les. Takže skončil v Krakově. To nedává smysl. Proč do prdele? A proč ti někdo posílá peníze poštou? Tady není ještě vynalezená kreditka. Když vezmete můj balíček, měly by tam být peníze za vaši cestu a za produkt. Takže máme do Polska vybrat peníze? To jsme snad nějaká mafie? Tak nám dej místo, kde to je a my tam půjdeme. A co bude s metem? Pravda. Prostě ti ho tady nechám, už se nechci vracet. Hodně štěstí při vašem questu. Je to člověk, kterýmu se dá věřit? Budeme muset, jinak zavolám Matěje, ať mu to tady vykácí. Mezitím. Ahoj, ptáčku! Nazdar! Chtěl bys lízat? Nikdy jsem nebyl proti. Ale něco jiného než holky. No, a co teda? Šmoulový med, skoro 100%. Tak jsem s ním. Jasný, ale peníze napřed. Ne, To já nemám. Teď jsem utratil poslední za štětku a braníček. Tak braník říkáš. Myslím, že se nějak dohodneme. A jsme na vlakovém nádraží v Ústí nad Labem. Který vlak jede do Krakova? Vím, že jsou tady 2 vlaky, které jedou do Polska. Nechám to na vás. Vyberte, kterým pojedeme. A máme tady první výběr v této hře. Můžeme si vybrat, jestli pojedeme normální parní lokomotivou nebo mašinkou Tomáš. Myslím si, že větší sranda bude jet s mašinkou Tomáš. Já si myslel, že si to vyberete. Popravdě Tomáš vypadá líp. Mám trošku déjà vu. Proč by Tomáš jel do Polska? Co může být v Polsku, co by Tomáš chtěl? No počkat, co tím myslíš? Znáte teorii stvoření světa? Jako velký třesk? Ne, myslím náboženství. Křesťanství? Psychifideismus. Jeden z klíčových momentů v psychifideismu, když Rex zachránil děti z Auschwitzu. O čem to sakra mluvíš? A víte, který vlak zastavil? Takže si myslíš, že jedeme do... Co se sakra děje?
ale ne. No, tak jsme umřeli. První smrt, dámy a pánové, zajeli jsme místo Krakova do Auschwitzu. Zkusíme, ale znova. Tak, jsme zase zpátky ve hře a tentokrát vybereme druhý vlak. No dobře. No tak dobře, jak myslíte? Tady na obrazovce je konečná stanice Krakov. Tomáš jel tedy kam? Jaké je místo v Polsku, kam by zrovna on jel? Napadá ti něco? Znáte teorii stvoření světa? Jako velký třesk? Ne, myslím náboženství. Křesťanství? Psychifideismus. Jeden z klíčových momentů psychifideismu, když Shrek zachrání děti z Auschwitzu. O čem to sakra mluvíš? A víte, který vlak zastavil? Ty jsi říkal, že jel do Osvětimi? Ještě, že jsme jeli tímhle. Ach ano, Polsko. Země plná fanboyů a gotických holek. Alespoň doufám, že to tak je. Nesmíš se nechat rozptýlit. Pravda. Naše priorita je ten 1 milion korun. Kudy ale... počkat? Jak mohla Česká pošta poslat balík do Polska? Takže přece, že by nás oklamal? Věřím, že ne, ale jestli, tak to na něj pošlu Matějovu dědu. A ten mu vykácí ten jeho kouzelný les. Optej se někoho, kudy jít. Zeptám se tamhle z toho polského muže. Zdravím, nevíte, kde je tady pošta? Ovšem. A jak se tam můžeme dostat? Žučáš je na štěbě. Fuj. Teda nemyslím, že by řekl fuj. Mezitím. Trochu jsme je prodělali. Braní kamen nemají stejnou cenu. Alespoň bojí chutná dobře. Ahoj, kluku. Co chceš, šprtko? Ne, nech mě, já chci jenom párníčko. Kluci mě jinak zbijou. 2 litry za gram. Tady máš. Dík, tak běž. Ty mrtko, Ty máš párno. Ne, nemám. Na jméno čaroděj osmoděj. Znak pýtania. Počkat, jak to, že je to mezinárodně? Mago Sentado? Ne, počkat, to je dobroděj. Mago osmoděj? Žovněnče z Gadžaše. Už to asi pochopil. Tak, a teď co nejrychleji pryč. Já tady nebýt pracovně, tak by si ty polští muži zažili. Škoda, že jsem tu nezahlíd žádnou gotickou dívku. Hele, tamhle je nějaká. Kde? Nikoho nevidím. Přímo tam. Ne, počkat, kde je? Ups, až se vrátíme domů, měl bych si vzít prášky na schizofrenii. Podívej se do tašky, jestli tam vůbec něco je. Takže? Jo, je tady milion a něco navíc. Nevím, kde k takovým prachům přišel, ale to mě nemusí zajímat. Vaše peníze, proše. Táhni žen, kluku. Tak, nešmělo, vzkazuje palcami. To jsem teda nečekal, že to zabere. Ještě, že mám tu vaši zbraň, co jste měl. Nečekal jsem, že submisivní jsou až tak moc. Hele, ale slyšel jsem, že tady v Polsku se celkem pohybují látky pro dělání metu. Hej, Buku, seženeš nám látky pro dělání fetu metu? Podnoší ramiona v saklupu Antonio. Tak, no tak snad teda jo. Tak, sepsal jsem mu všechno, co má sehnat. Pravidelně to posílej. Už jste skončili? Nejspíš, beru tašku a jdeme. Výborně, čas se vrátit. O 2 hodiny později. Celé ty dny prodávání a smažek. Proč bych si to nebyl dát já sám? Zasloužím si to. Neměli by už přijít, krátí se nám zásoby.
Ale furt je toho dost, abych si mohl dát. Ty feťáku, to je na prodávání. Můžu si dát braník místo toho. Co tam meleš, proč jako? Jaký důvod? To nemáš snad peníze? Proč braník? Kde jsi ho vzal? Že se vůbec ptám. Od ptáčka, ptáček mi ho dal. A to je jako jen tak, nebo co? Ne úplně. Ty ožralo, neříkej mi, že jsi to zase vyměnil za med. Aspoň není ještě prázdnej. Kdybychom nevydělali za dnešek mega, tak bych to vytáhl ze systému. Hej, kecáš, milion, komu? Jednomu čarodějovi z Kuzeného lesa, na toho, kde seš každý pátek. Hezky pěkně. A rozprodal si to alespoň tady v Ústí? Jo, popularita ty celkem roste. Tak hezky. Není ještě nějaký způsob, aby se stal více populární? Jak bychom ho mohli spopularizovat víc? Třeba někdo známý, kdo tu žije. Později. Ahoj Vojto, doufám, že už znáš tu novou šmoulovou drogu, co koluje Ústím, Bůnekola Spara lepší. Myslím si, že černoši by neměli mít žádný práva. Snad to bude fungovat. No, pro dnešek by to stačilo. My teda zítra uvaříme víc matroše a uvidíme, jak to půjde. Myslím, že od zítra budou moc dílovat kamarádi. No, to je dobrý. To byl den. Nechápu, jak někdo může dílovat celý dny. Vaření je aspoň zábava. Moje skvělá postel, a.k.a. krabice. Už jdu radši spát. Tak, dámy a pánové, dostali jsme se na místo, kde jsme prošli celé Ústí nad Labem. Tady bych pro dnešek tento let's play zakončil a při dalším let's play se uvidíme. Naschledanou.